náš autopilot, protože elektrický autopilot mám taky, ale zapomněli jsme ho doma. Každopádně tohle je daleko lepší, ne? Funguje to dokonale. Máme už tam návnady, ale nic jsme nechytili. A někde tamhle v dálce, někde tam máme Švédsko. Tamhle napravo je Bornholm, který ale taky moc vidět není. Papi. Tak až na ten motor je náš příjezd do Kodaně docela super.
Tak.